A pak se to posralo. Jak to? No začali s Radky mít ponorku mezi sebou. má je krize. Krize jak manželství. Ale taková, že já jsem tam nechtěl jít, no má je s ním vysílat. A on mě v té době měl jako za toho mladého blbečka, který nic neumí. A jenomže chtěl jsem se jako rozvíjet. Jako jsem byl trošku dravej. A máš jako by obavy, no, tě nikdo jako vystrnadí.